Azylový dům svaté Alžběty je primárně určen pro maminky s dětmi. Jdeš taky pomáhat? Dále je určen pro těhotné ženy a ženy, které jsou ohrožené domácím násilím a co mají společné je to, že nemají střechu nad hlavou. Maminka, která se s dětmi ocitne v takové těžké, tíživé situaci, musí se starat o své děti, tím pádem nemůže ani chodit do zaměstnání. A opravdu ty příjmy jsou velmi mizivé nebo víceméně nulové. Tak jediný, kdo jim může podat tu pomocnou ruku, je azylový dům a o toho tady jsme. Tady jsme asi 6 týdnů. No já myslím, že dětem to pomohlo. Ty jsou takový spokojenější, no. Já už bych to chtěla mít všechno za sebou. Maminky přichází často ve velmi špatném psychickém stavu a to prostředí, ten klid jim velmi pomáhá a má to blahodárné účinky. A ta mužská role tam prostě není, ale tady je důležité, aby ty děti u nás měly zázemí a my maminkám jsme vlastně kdykoliv k dispozici. Jsme sociální služba, takže máme aktivizace, kde teda se snažíme zapojit jak maminky, tak i ty děti, hlavně maminky prioritně, aby s těmi svými dětmi pracovali. A není to jenom o tom. Potřebují řešit třeba nemocné dítě, takže jim předáváme kontakty nebo jim pomáháme i zprostředkovat návštěvu u toho lékaře. Původní místo azylového domu bylo ve Veselíčku a to opravdu už bylo ve velmi dezolátním stavu. Tak jsme byli nuceni najít nové prostory, což je tady v Olešné. Jsme velmi rádi, že tady můžeme být, ale jsou tady zásadní věci, které nám chybí a to je hlavně naše zahrada. To znamená, že my se těšíme zpátky, protože tady můžeme pomoci pouze 8 maminkám a 22 dětem a díky té komplexní rekonstrukci budeme moct kapacitu zvýšit na 34 lůžek. Bez státu já zpívám píseň svou. Mít spokojený děti. To je můj největší sen, aby moje děti byly šťastný.